Jo, to si mám vybrat jazyk, jak já jsem na to čuměl, aha. Když slovenština, že vážně tam není čeština, je tam slovenština jenom. Počkej, vidím to správně, jakože fakt. Vidíte to samý, co já. Fakt tam není čeština. A je tam slovenština. Jakože nevím, no, já si dám asi angličtinu, ne? Čiže čau, já jsem se neček 11 Gamekeeper.cz a já vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme hru Jalopy. Kdo náhodou neví, co a jak, tak je to konkrétně hra, kde vlastně dostaneme Trabanta, o který se posledně staráme, můžeme si ho nějaký vylepšovat a pak tam různě třeba pašujeme přes hranice nějaký zboží, za to získáme peníze, prostě někde to nakoupíme, někde to prodáme za dráž třeba a je to docela fajn, musíme se taky starat o toho našeho Trabanta, o servis, o všechno prostě a můžeme dokonce i nacházet cestou různý prostě takový skrytý, řekněme, balíčky nebo něco takovýho. Takže myslím si, že se dáme rovnou do toho, dáme si tadyhle novou hru a jo, v pohodě, dáme si novou hru. Tak, mohl jsem dát skip tutorial možná, ale tak to nevadí. Koukám, že to vypadá úplně jinak, když jsem to hrál předtím někdy, tak to byla nějaká úplně stará verze. Už prostě je to dlouho, takže teď to možná vypadá úplně jinak. Těžko říct. Ajeje. Někdo nás budí, ty vole. To se mi úplně nelíbí. Aj, jo, to je tady náš magor, který vypadá nějak jinak, než vypadal dřív, mám takový pocit, nebo se možná pletu. Mě vždycky úplně mindfuckuje ta jeho textura na tom tom, jak se vůbec nehejbe ta textura na tom saku. To mě úplně vždycky irituje totálně. Ty vole, mě fakt ten týpek úplně od prvního pohledu mě úplně naštval nejvíc. Úplně nejvíc prostě. Jo, když tak máme tady i Československo například a jsme tady prostě úplně za socialismu a je to super. Tak, ok, Lajkano, to je ten náš Trabant. A už jsem myslel, jako, že tam píšou něco o GDPR, ale to jsem se naštěstí spletl. Ty kráso, 0,60 za 22,5 vteřiny, ty kráso. Maximálně rychlost je 100 km za hodinu. A ekonomická spotřeba 9 litrů. Za kilometr. Ne, 9 kilometrů za litr. To bylo správně napsané. No to je super. To je super. Jasně, hele, jasně, všechno víme. Okej. Dobře. No, dobře. Okej. Máme se podívat tadyhle. Tady máme naše úžasné auto, který se musíme trošku dát dohromady. Počkej, tady otevřu. Jo, počkej, já bych to možná mohl nejdřív. Otevřem dveře. Jo, to nám nepomůže. Teda to nám nedovolí ještě otevřít nic. Hele, cože? No stealing sign. Looks like you upset someone by stealing. Fuck. To tady je, jo. Go ahead and drop that, you're not ready for it. To jsem asi něco někde pokradl, řekněme. Ehem. Dobře, no. Tak dobře. Ok, já to zahodím teda. To je fajn, takováhle cedule. Tyhle, oni nám tam nahodili ještě, jako vážně, ještě nám tady hodili čurbes takhle. To je fajn, oni nám prostě udělali tady čurbes v tom autě. Někdo nám tam nasázal odpadky, protože jsem mu tam předtím asi něco zřejmě kradl. No, to nevadí. Ok, hele, takže asi si půjdeme zřejmě tadyhle sem pro dveře, to je asi to, co po nás chce nejvíc, bude nejlepší, tak, dobrý, hodíme si sem, super, no dobrý, nějak to drží, sice to barvně nesedí, ale co by to vadilo, že jo, ok, jasně, otevřem si to tady, tak, ha, yes, podíváme se do motoru, tak, jo, tady něco chybí trošku možná, malinko. OK, že v garáži to bude všechno. Tak jo, no. Jestli to tady někde bude. Ha. OK. Tak nejdřív tam dáme motor. Prostě pohoda, chytne motor, hodíme ho tam. A je to tam. Hodíme to tam. No, jasně. Zase to nechce číst, dáme to tam. Tak. OK. I potom tady máme nějakou tu údržbu, vidíme třeba, jak je na tom. Máme tady durability 3 ze 3, takže je to v pohodě všechno. Všechno tam hezky funguje. Až budeš u hranic, zkus to obejít. Uvidíš, co se stane. Aha, no tak to jsem teda zvědavý. To se bojím, co se stane potom tím. OK. Tak, dobře. Air filter, ten tam někam narvem. Kam to bude? Jasně. OK. Jo, že to není potřeba, to je dobrý. To dáme. Tak když to nebude potřeba, tak to je v pohodě. To nebude, můžeš tak řešit. Tak, jo, můžeme brát víc věcí, to je pravda, no.
Tam poberem to takhle pořádně. To už ne, tři věci zároveň takhle. OK. Tak to tam naházíme. Dobrý, dobrý. Jasně. Jo, musíme mixovat olej a palivo, to víme všechno. Určitě, řekněme. Tak. Baterie taky se může vybít, všechno víme, OK. Tak. Dobře. Teď asi by bylo rozumný, já jsem se teď zase nečet, co po nás chce, ale určitě chce, abychom vzali kanistr, který tady určitě někde bude schovaný, respektive ještě počkej, ještě musíme water. Jo, tady musíme ještě tohle všechno nabrat tady. OK. No, dobrý, a to už snad bude všechno potom. Jo, všechno v pohodě. Tak. Jo, water tank taky. Dobrý. Tak. Všechno máme, dobrý. Jasně, musíme palivo získat, OK. Petrol, oil, water, i s vodou. Počkej. Dobře, nevím vůbec, kde to je, ale tak jako doufáme, že se to najde. To bude asi někde uvnitř. Předpokládám. A on se nám to samo otevřelo, tak je to dobrý. Co? Jo, počkej, že to jedničkou měníme, jedničkou, dvojkou nějak? Nebo něco takového? Jo, takhle, že to měníme, aha, to je dobrý vědět. Takhle si přeházujeme věci, to je dobrý takovýhle nenápadný tutoriál. Stay alert. OK. Jo, jasně, máme tady vodičku. Jasně. Jo, všechno víme. Nám to tady řekne ty keci všechny. Takhle nalijem vodu. Tak. O. Asi v pohodě. Tak. Dobře. Jsem to zahodil sem, prostě dobrý. V pohodě. No jasně. Já jsem chtěl vidět, kolik tam ještě to. Ale. Všechno jsem to tam nalil prostě a budu doufat, že to je v pohodě. Tak, a co teď? No jasně, to už jako stačí? OK, asi jo. Ještě kola teďko, no. Tak jo. Dobře, takže musíme... A, tady zase nám to schovali takhle. Tak to poberem zase všechny kola, no dobře, víc kol nepoberem. A teď se to nějak zvedneme tady. Jasně. Tady to zvedneme, tak. Zvedneme si to a hodíme tam ty kola, ne, pořádně. Ne? Jo, dobrý, takhle dáme tam kolo. Tak, a jasně. A hezky dopřiděláme, hezky na jeden šroub. ideál. Tak, na co kola, taky nevím na co kola. Taky mi to připadá jako zbytečný, ale tak dobře. Počkej, co jako, že by to chtěl narvat tady přes to, i že to nemáme zvedný na této straně? Dáme sem, ne? Jo, takhle, aha, já jsem to měl přehozený, jo, dobrý, už chápu. Už chápu, jasně, teď jsem to zahodil. To vezmu, a jasně, už to chápu. Jo. Dobře, takhle to přehodíme. A teď to hezky. Tak, to táhnem, dobrý. Super. No, tak to je v pohodě. OK. Teď to můžeme všechno nějak. Tak, sundat? Dobrý, a ještě na druhou stranu. Jasně. Tak to máme vychytaný. No, tak doufám, že se ještě dneska vydáme na cestu, jakože snad se nám to povede. Jo, zase to musíme nějak. No, super, jsem to pustil, to bylo fakt chytrý. Počkejme, co nám dolo vlastně tady teďkon. Tak. A kolo. A další kolo. Tak. A teď to jenom dotáhneme. Tak a ještě druhý kolo, teda poslední kolo. Tak. Jo, to otestujeme, jak to pofrčí. No to jsem teda zvědavý. Jak to pofrčí. OK, si nasedni, jasně. No a já to tady sundám všechno. Tak. S tím praštil. A tady to zahodíme. Počkej, to bychom si možná mohli vzít sebou. Jo, pár věcí si určitě poberem sebou. Takže, to bude teď problém. Co si vzít a co si nebrat? No, zvedák bych si určitě vzal. To je naprosto nutné. Kanister, ten bych si taky vzal. Asi. Na to bych to asi jako viděl celkem dost. Tady máme vodu, sice zbyteček, ale kolik je tady? Tam nevím si, a jo, ještě tam oleje, tak to si určitě vezmem taky. Dobře, se nám to stejně hodilo úplně jenom, než jsem kliknul, no to nevadí. Takový jednodušší mají summer car. Dejme tomu, dá se to tak říct. Tak. No a co tady ještě máme? Co je třeba tohle? Bar storage, my si můžeme koupit tady nějakou tu. Jo, takhle, my si se můžeme uskladňovat věci? To jsem ani nevěděl. Ne, to si musíme koupit nejdřív ten sklad. Nebo máme tyhle ty dvě a tohle si musíme koupit něco takového. Tak to zjistíme postupně. Tady nic není asi zajímavého, ale myslím, že by někde mohlo ještě něco být. Mám takový pocit, nebylo tady ještě někde co? Pro personál. Tak tady jít nemůžeme, můžeme tady rozsvětlit, zasínat. Tady nic není, počkej, co je tady? Co v šuplíku? Nic tam není. Můžeme zmáčknout budík, můžeme rozsvítit, zasnout. Ale to se mi líbí, jak je to takový interaktivní. Nemůžeme se schovat pod postel? Ne, prej. Prej ne. No dobře.
Tak já myslím, že asi jako vyrazím. Já jsem čekal, že tady něco ještě nemáme nějakého speciálního, že bychom to pobrali jako na cesty. Nějaký zásoby, počkej, nějaký nářadí nebo něco takového. Mám pocit, že jsme tady měli vzít. Já jsem tady někde viděl nějaký nářadí. Mám pocit. Nemělo by tady být někde nějaký nádraží, co to melu. Nářadí? Já mám pocit, že totiž tady člověk má vzít i nářadí. Takže by ho získal až později, nebo ho musel koupit, ale minimálně dřív v nějaký starý verzi to bylo tak, že jste si vzali tady nářadí. V popelnici? Ne? Tak to je smůla, já jsem čekal, že tady něco najdem. Něco cenného. Tak to je velký zklamání teda. Tady neočkaný auto, tak tam taky asi nic nenajdem, bohužel. Já se podívám ještě takhle. Že sem takhle přejdem. Tady asi nic nebude. Dobře. Tak tam opravdu nic nebude. No dobře. Tak to nám asi nezbývá nic jiného, než se vydat na cestu. Protože tady evidentně asi už nic nebude. No tak jo, no. No tak jo. O čem ta hra je? Hele, to už jsem říkal. Máme to o tom, že tady máme Počkej, mohl bych možná... Možná by nebylo úplně špatný. Počkej, já tady zavřu. Tak. A chtěl jsem říct, že tady máme tu hru o tom, že máme tady Trabanta, jezdíme s ním, udržujeme ho a vozíme s ním různý zboží. Můžeme ho taky potom nějak vylepšovat a tak dále a tak dále. Všechno uvidíte postupně. Tak máme tady manuál, který si v žádném případě nebudem číst, protože to se mi fakt nechce. To asi úplně nemáme. Dobrý, jasně, to si určitě přečtem, ano, ano pane, máme přesně o tom přehled, ano, co to tady máme, jo, tak tady nějaký atlas, jo, tady se můžeme totiž vybrat cestu, kterou pojedeme, vždycky, takže momentálně tady jedem teda po východním Německu, takže, cesta 1, cesta 2, cesta 3, 280 km a je tam zřejmě asi někde benzinka, předpokládám, ale takový trošku zataženo. 10 km, ale tam je trošku horší cesta, ale zase jasno hezky, nebo 280 km a tam je hezky slunečno a je tam benzinka, tak si vezmeme asi tu cestu 3. To je takový nejlepší. Tak si ji vezmeme. Tak jo, co to máme dál tady? Nějaký statistiky tady doufám, teda doufám, koukám máme. Klíčky, ty jsou pokud se nepletu tadyhle. Ne, já jsem měl pocit, že tam byly. Jo, on mi je podává, aha, tak ty se tam potom někdy nějak dali, nebo nevím. Tak co? Jasně, nastartujeme. Ty vole, ono to nastartovalo. Tak to nevěřím, ono to funguje. Ono to normálně jezdí. Ty kráso. A jedem. Pojedeš do Československa. Jo, tam se pak dostaneme, no. Ano, jedem tady. Ty kráso, to jedem rychle. Podívejte se na tu rychlost. To je úplně jízda tady, ty jo. Tady úplně pádíme. Po cestě, tyjo. Wow. Poslouchejte úplně ten zvuk toho motoru. To je jízda. Já si pamatuju, že se tady dá zapnout rádio nějaký. To je úplně ideální hudba. Ještě si otevřem okýnko, ty vole. Tady úplně si tak může machrovat, jo. Třeba tam byla nějaká tajná cesta. Těžko říct. Nevím, jestli se tam dá projít. Mě to zajímá, já se tam podívám. Já se schválně podívám, jestli se tam nedá nějak jít. Nedá, škoda. To vy chcete utéct z tunelu a ono je to zamčený. Což když se tady něco stane a vy budete chtít utéct z tunelu. Jedem radši dál. Ty krásu. Z jakého roku je ta hra? Já mám pocit, že to není moc starý. Určitě to není moc starý. 2016 možná. Nějak tak. Pak to tady obejde plus. Já nechci, aby mě sejmuli jako. Já to tady nechci si pokazit vztahy. Nevím, co se pak stane. To je opravdu jízda, jako úplně dokonalá. O, tady se nám dokonce zúží a bacha, tady je nějaký tank. Sovětský asi. To tady musí být pořádně. To je jasný. To tady je nějaký chodník k tomu dokonce. Úplně wow. Tak to jo. Nemůžeme se nasednout do toho tanku a jet? Asi ne, co? To je škoda. Že bychom jeli dál tankem. To asi neprojde. Je ta hra na Steamu? Ano, je na Steamu. Tady máme Ladu. Žigulík tam máme. Yes. It's good to be on the road again. Ano, jasně, krásně tady jezdíme, jasně. Jo, jasně, rád tě poslouchám. Jsem trošku asi ťuknul. Doufám, že to nebylo tak krizový. Dostal jsem ještě jméno, nevím jestli za to, že jsem naboural, anebo... Tyba, ono to jde nějak pomalu teďkon.
Víš, to jelo i předtím. Nevím, jestli to je tím, že jsem naboural nebo ne, a on na mě troubí tady. Tvoje žigulík na mě troubí? Vážně na mě žigulík troubí? Počkej, tady je nějaký box. Tak mě předjeď třeba. Já jsem tady na výletě, já tady nepospíchám. Blázne. Co tady zkoušíš na... Ty vole, co to je? Co to zkouší? Ok, tak jsem právě asi rozkopal auto. Ok, já jdu radši dál. Dobře. Ehem. Ty vole, drž. Máme tady box nějaký. A je zamčený, ale ty vole, počkej, ale jak ho odemknem? No a nevím, asi to vezmu sebou, jestli se to tam vejde. Ty vole, se tam asi nevejde, co? To není moc dobrý. To tady asi nepřeskládáme nějak chytře, co? Ty vole, to tady nepřeskládáme asi. Já na tebe nové hodím tu krabit. Nemůžu mi jen tak dát dovnitř třeba? To bych docela bral, jakože takhle. To asi nebude držet, co? Se obávám. Já to tam opravdu nemám jak dát, ale dovnitř. To je pěkně debilní. Ona je stejně zamčená, nevím, jak bych ji odemkl. Tak ji tady asi necháme, no. A to je pěkně trapný, jako. Počkej, nemůžu nějak prostě otevřít rovnou tady? Asi ne. Kdybych to nějak rozmlátil, to asi neprojde, co? Leda, že bych tady něco nechal, ale... Počkej, já něco zkusím. Počkej, já tady všechno pohážu. Dáme tam ten box nejdřív. Ty vole, to zabere úplně takhle celý místo. No to jsem nechtěl. Ty vole, můžeš po... Taková kolona, kámo, vy jste úplně blbý, nemůžete mě předjet. Počkej, já to tady... Já nevím totiž, jestli má vůbec smysl se s tím vozit, jestli to... Protože, ty vole, ono se to tam možná vejde, počkej. Ho, počkej. My jsme to tam dali všechno. Tak easy. Nevím, jak se mi to povedlo, ale jedem. Jedem, než nás tady někdo seřve úplně, totálně. Dobrý. Jedem. Jedem. V pohodě, už jedem, prosím vás. Tvoje, já jim uhnu normálně do levýho pruhu, aby mě předjeli. No už to jde najednou. Tvoje, kámo. Stejně jim to nevadí? Teda, hej, já na vás kašlu normálně, ty vole. Kamu kolik tady těch žigulíků. No tak jo, no. Že můžeme nějak troubit? Můžeme taky troubit. Tak to je dobrý, já zní to stejně ten klaxon. Jsem mohl dělat dva blink, teda jakože výstražní, já mohlo to být v pohodě. Jo, všechno v pohodě, ty vole, cože. Je, možná jsem trošku čuknul, to je v pohodě. Proč máme nějaký zaprasený okno? Jestli není rozbitý. To je v pohodě, ty vole, jedem nějak rychle. Najednou se to nějak rozjelo. Kamu, co to bylo za kolizi? Tvoje, já jsem to zničil normálně. To není dobrý. Už se to nějak kouří, to není dobrý. Na benzín se kup štípačky. Jestli tam jsou, tak to koupíme. Rozhodně, ale trošku se mi nelíbí, jak se z toho kouří. Já nevím, pojedu radši uprostřed, takhle já tě jistý, že to nikam nenarazím. Když ani tak to není úplně jistý, ale tak jako aspoň něco, no. Ehem. Dobře, no. Tady se nám to nějak zúžuje. Tak co oni budou dělat? Kam oni nevědí, co mají dělat, mám takový pocit. Ty oni ještě pořád troubí tamhle? Kam oni jsou nějaký divný? Oni troubí na sebe asi. Jo, že tady můžeme najít nějaký opuštěný auto, kde můžeme mít nějaký náhradní díly a všechno možný. A nebo jasně, že můžeme najít nějakou tu bednu, to už jsme zjistili. Jo, všechno si můžeme tady pobrat, když to tam leží jen tak opuštěný. To je dobrý, to je do toho kopce to moc nejede teda. Vyjede to? To má být dálnice a tam takový kopec. To je fajn. Nebo prodej celou bednu, to je taky jo. Ale to nebudeme vědět, co tam je vevnitř. A to by bylo špatný. To je jízda tady taková pohodová, jo. Ještě ta hudba tady, tyjo, do toho. Ty oni nás zase dojeli, ty vole. Už se tam odsekli, nevím, jak se to stalo. Se snad nás budou celou cestu troubit, jako vážně. Hej, já jsem z vás už na nervy normálně. Normálně, jo. Co bych otevřel dveře přitom, můžu přijít a otevřít, tak to je fajn. A cože? Cože po nás chtějí? Jo, že z někam jsme dojeli. Black Triangle. Ty vole, co to tady máme? Ale vypadá to tady o dost jinak, než to bylo předtím, když jsem hrál tu starou verzi nějakou. Tak to tady nebylo určitě předtím, v žádném případě, takovýhle nájezdy. Tak to vypadá o dost jinak, než ta stará verze, co jsem hrál, opravdu. Nevím, jestli to je vůbec ještě Early Access, ale předtím to bylo rozhodně Early Access, nebo něco takovýho. Prostě bylo tam hodně méně věcí předtím. Trubí jak na svatbě, jako jo, no. Ou, ty vole, tak tady to vypadá hodně jinak. Pak to tady obejdi a nebo prostě budeš moc pokračovat dál, nebo no tak to se bojím trošku. Hele, tady máme to. OK. Zastavíme na benzince, nevím, jestli na to budeme prachy a všechno, ale zastavíme tam. Nevím, jestli palivo je nejhorší náš problém, ale zastavíme tam.
OK. Co to je za benzinku, ty vole? All new. Stars are available. Můžete si koupit pneumatiky, jasně. Nějaký offroad pneumatik, jo. Ty vole, já ani nevím, kde, jo, počkej, já jsem chtěl říct, nevím, že kde to má nádrž, ale ono to je vepředu vlastně. Tak, OK. Dobře. Ještě, že nejdou za náma sem, ty vole. Kamo, co oni dělá? Aspoň se jich zbavíme, to je na tom pozitivní. Tak, já se podívám dovnitř, jestli tam neprodávají něco. Co to je? To si můžu prostě vzít? K čemu mi to bude, proč si to vezmu? To bude to zdarma? Dobrý, tak asi ne. Dobrej. Cože, já nejsem ztracený, co zkoušíš na mě tady? Jo, všechno si pobereme za jídle, nezaplatíme samozřejmě, jasně. Párky. Ten olej. Voda. Hezky fláďáků, to je dobře. To je repair kit. Hele, tady máme to. Engine repair kit. Tak to jo. Carjack, ten máme. Tady jsou nějaký bedny zaházený. Co tady ještě je? Medicína. Víno. Já tam slyším nějaký nárazy venku. Tohle nevím, co tady je. A nemají tady třeba to? Nemají tady třeba něco, čím bych otevřel tu? Ten box? To by tady jsou nějaký super kola. Hej, to je pěkně nefér, oni tady nemají asi nic, čím bych otevřel ty kola. Teda cože, jaký kola? Čím bych otevřel tu bednu? Já jsem s tím počítal, že tady něco takového bude a už je tma dokonce. No tak počkej, musíme zkusit nějak, ale můžeme si dokonce, počkej, můžeme si dokonce i umýt to, jo. Můžeme si umýt auto, jo. Počkej, počkej, počkej. Tak to se pořádně umejem. Doufám. Nevím, jestli to úplně funguje takhle. Moc se tomu nechce. Počkej. No dejme tomu, že jsem to umyl. Počkej, tady se to nějak snažilo. Dejme tomu, že jsem to umyl. Dejme, tohle je tady paleta. Jo, já si to dám dozadu. Ne, dobrý, já to tady zahodím někam. Tak jsi vzal jenom tu houbu? Ne? Tak ne, no. Můžeme si vzít tu paletu? Taky nemůžem. To je škoda. Ten kýbl s vodou se dá naložit do auta, tyjo, kdyby, že by byl už až tak na tom špatně, že bych kradl i kýbl s vodou, jo. Dalo by se to provést. Každopádně, natankujem si. Těch oknech jsou praskliny. No, jako přišlo mi to nějaký takový trošku špatný. Tyhle, co to tady vyvádí? Jedna ze tří? To není moc dobrý. To je se těma s našema nehodama, co? To se to docela rychle rozpadlo. Kolik máme paliva? No, tak asi dotankujem. Pokusíme se. Doufám, že na to máme prachy vůbec. Jo, tak tam nemáme vůbec žádný palivo. Teda žádný olej, počkej, proč nemůžu víc? Asi, že na to nemám prachy zřejmě. A možná by bylo docela rozumný tam dát ten olej zase. Kde to máme? Tady, olej. Tak, dáme ho tam. Ještě, optimal. Dobrý, už je to v pohodě. Tak, to máme pořešený. No. Co jsem to... Ty mě to nechci, kámo? Co, proč do toho mlátí? Co to bylo? Doufám, že jsem to zničil ještě víc. Jakože já bych to nejradši nějak opravil, ale jako... Já to asi nebudu radši řešit. Asi bych měl jít dovnitř zaplatit, počkej. Nemám si vzít sebou peněženku, já mám pocit, že ona tam někde byla totiž. Nevím kde, ale někde byla peněženka. Tady je peněženka, stovka tam mám. Mám sto. Sto marek asi. OK. No dobře, co ty bedny, nemůžeme si vzít tyhle bedny? Asi ne, co? You can pull that lever to cancel the selection. Ne, to je v pohodě. Jenom za pět? To je tak levný? Co? Počkej, tak to si můžeme nakoupit víc toho. Kolik to stojí? OK, to bychom tady za chvilku přišli o všechno. Ale můžeme si koupit, možná by bylo dobrý se natankovat i do kanistru. Když se tak jako nad tímto zamyslím. Doufám, že to můžeme jen tak takhle natankovat do kanistru. Jo, můžeme. Ať máme sebou i. Dobrý. OK, máme plný kanistr. To je dobře. Ať máme pro jistotu sebou. Tak to by bylo taky. No a to je asi všechno. Nebo že bych tam ještě prodal tu bednu. Já to zkusím, jestli to tady nemůžeme prodat. Tady se to asi nedá úplně prodat, co? Proč to nechce koupit? Já vůbec nechápu, proč zamčenou bednu, jako. Já bych to klidně prodal, jako. Teda, já bych to klidně koupil, jako. Když to je úplně, když to je úplně ideál, podle mě. Úplně naprosto ideální, ale tak dobře, no. Co se dá dělat, no? Co se dá dělat? No, tak to asi, teda, jako, že nějak... Jo, to bych se možná mohl vzít tu peněženku zase zpátky. Nejlepší, ona se zavře brána a vy se nemůžete dostat pryč, ale když by někdo chtěl to vychytat, tak dá se udělat to, že to zablokujete tím autem, u paliva to teda úplně nejde, maximálně přes kanister, že zablokujete bránu tím autem, nebo něčím, a potom se to nezavře a můžete ujet. I s těma věcma. Dá se to takhle vychytat. Už jsem to tak někdy praktikoval. OK. Tak.
Dobrý, takže to asi zaplatíme teďkon. To by bylo asi moudré. OK, už mám jenom 86. A už se nám otvírá brána. Je to v pohodě, jak nám přiletěla tadyhle peněženka do auta, ty kráso. Co to bylo za ráno, slyšeli jste to? To bylo nějaký strašidelný. OK. Dobrý, radši jeden, to bude v pohodě. A teď tady otočka úplně, ty vole, já to nesmím zničit tady úplně. Čili čím se rozvědějí světla? Světla. Aha, zase jsou blinkry. What? Ty vole, kde se rozsvící světla tady? Počkej, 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 počkej. Zapneme si aspoň rád. A tady ty vole. Cože, turn it down. Ty vole, on nechce. A tady už to má, já jsem slepý akorát, ty vole, já jsem debil, ty vole. Jak bys to asi mohlo zapínat, no to je jedno. To je jedno. No, to nevadí. OK, dobrý. Tak jeden. To je ideální úkol prostě. Prej bude to v manuálu. Ty vole, to by bylo hodně špatný už. Ty vole, já se dívám, jestli tam nic nejde, jakože to je docela fajn. To je fakt ideální, ty vole. Já jsem chtěl říct chudák, ale spíš jako, že jsem chudák já, že tady se mnou jezdí. Proč tady se mnou pořád je? Já bych ho tady nechtěl, já tady chci být sám v tom autě. Akorát mi to vyžere paliva kvůli němu určitě. A teď se to rozpadne, doufám, že ne, ty vole. To by nebylo dobrý, já nemám čím to opravit. Před náma už je, jo. Motel, jo. A pak pojedeme do Československa. To je fajn. Podíváme se do Československa. To wow, jako. Wow, wow, wow. Musíš koupit páčidlo. No, tak to doufám někde seženeme to páčidlo, ty jo. Pokusíme se. Ty vole, to je song. To je prostě ideální. Teď se tu objeví ta kolona auta, abych se vůbec nedivil. Tvá, nevím, kde je ten motel. Jsme nějak, jsme v, to jsou Drážďany tohle, když tak asi. Nevím, někam pojedu. Třeba to bude dobře. Někam asi dojedem. To moc se tomu nechce jako jet teda. To se budem povídat. No tak jsme aspoň v nějaký civilizaci. Vedeš to tady prostě, uvidíme, uvidíme. To je nějaká propaganda v tom songu. Tadyhle z toho auta. Tady máme propaganda tohle auta. Tak tady máme benzinku nějakou, nebo co? Nebo nějaký obchod tam i s tím spojený. A kde teďkon? Je ten hotel. Já nevidím nikde nápis hotel, tady se mi to nějak nelíbí, tady je nějak moc plot. Jo dobrý, tak to jsou už hranice tady. Ani nevím, kde se to dá obět, jakože. Zřejmě kolem toho plotu nějak, jestli se to teda dá. A docela se bojím, co se pak stane. Motel, ne hotel, to je jedno, prostě někde, kde budem přespávat. Asi jsem trošku to přehlíd. Já tam čekám předtím nějaký velký parkoviště, ale to bych asi chtěl moc, co? Tady něco svítí. Ne, to je servis nějaký. Že by to bylo tady? Je to možný, že to je ono? Já jen tak vyběhnu rychle. Dobře, zabrzdíme. Takže nebudu to chcípat ještě. Jo, tady je motel, dobrý, tak počkej, tak si přejedem blíž. V pohodě, jsme tady. Tady máme hezký místo takový, krásný tadyhle. Ideál. Počkej, já to souvnu, kdybychom se potřebovali dostat do motoru ráno a upravit to nějak ještě. To radši nechám tady, no je to dobrý. Cípnem to. Můžeme si vzít klíče? Ne, možná budeme potřebovat peněženku, těžko říct. Jsem to zavřel, to jsem úplně nechtěl. Zjistíme. Hranice tak blízko z Drážďana, Marily. No, jako je pravda, že to je trošku blízko. Ty vole, on mi zavřel, on mi nepodržel dveře ani on. Tak to je pěkně smínský. A čau, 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 jasně, všechno v pohodě, jasně. 20? No po mě chce 20? Ty vole. No dobře, my už známe svoji peněženku. Ty vole, on mě musí říct, kde mám peněženku. Proč mi nesvítí nějak jedno světlo? Respektive, počkej, proč nám svítí světla? To je vlastně větší problém. Dobrý, ještě, že mi to došlo. OK, 20, no dobře, co mám s tou udělat? Tady to máš. 1B, OK. Hele, klíče, nebo co mi to? Nemáme obtěžovat tam. No, to mi nikdy nenapadlo. To by mě nikdy nenapadlo, jakože. Protože to jsem platil já i za něj, jakože jo. Nebo on má jiný pokoj, než jsem s ním, doufám. Že 1B, já jsem tady dobrý, tam nejde, on jde tam dole. Třeba to musím odemknout. Jo, počkej, já to musím asi prohodit. Nejdeš za mnou, že ne? Tak čau, já budu spát v autě. OK. Počkej, chci si vzít třeba ty klíče? Ne? No tak no, no.
No tak ne, no. Jakoby, ale nemůžeme se to vymočit, ne? Nemůžem? Můžeme spláchnout? To nesplachuje záchod? No tak, to je pěkně špatný. Ta voda podle toho taky vypadá, no to je super. Není tady něco schovaného? Nějaký zboží dobrý? Od předchozích lidí, ne? Nic, nic? Skříň, hele. Tam taky nic není? Tak to je pěkně trapný. Tady vůbec nic není, to je úplně prázdný. No tak já si lehnu, počkej, nemůžeme roztáhnout ty, ne? Máme tady zásuvky dokonce. Dobrý, já si radši lehnu na postel. Auto, teda do auta se nám přednesla rychle to. Zase ukradni ty dýška, cože? To jde? OK, ale pro dnešní díl z hry Jalopy to bude již všechno. Pokud byste chtěli další díly a pokud by se vám líbilo tohleto video a třeba byste z toho chtěli i sérii, tak rozhodně nezapomeňte video ohodnotit lajkem a zároveň taky určitě čekujte popisek videa, kde máte všechno důležitý. Máte tam samozřejmě odkaz na sociální sítě, na můj Instagram, na můj YouTube Real Life kanál a taky tam najdete Twitch, který doporučuji čekovat, protože tam živě vysílám právě i třeba jsem tam živě vysílal nahrávání tohoto videa. Hoďte si určitě odběr na kanál a zapněte si notifikace pomocí zvonečku, abyste nepřišli už další díly nebo další videa na našem kanále. A uvidíme se zase někdy příště. OK, já se s vámi loučím a čau.